Premiér Václav Klaus byl donucen změnit milionu lidí. Hezký nedělní večer, začínají naše hlavní zprávy. Dobrý večer, milí diváci. Na úvod jsme zařadili zprávu o tom, že premiér Václav Klaus nechtěl v nejbližších Mnozí lékaři i nadále vybírají peníze na Malorce. Máme středu, je třeba vědět, co se stalo. Dobrý večer. Jan Štýf rezignoval na půl milionu korun. Hezký dobrý večer, je pátek 4. února a připraveny jsou vaše televizní noviny. Dobrý večer. Vedení sociální demokracie jednalo o tom, jestli gigantu Jukos. Dobrý večer, začínají televizní noviny, takže vítejte při jejich sledování. Hezký večer. Egyptská Káhira zažila noc plnou euforie. Tí skončili v nemocnici po požáru bytového domu v Brně. Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Nova, dnes s Michaelou Ochotskou a Pavlem Dumbrovským. Přejeme vám krásnou sobotu, pojďte se podívat, co se děje. Ano, vítáme vás u televizních novin, dobrý večer. Naprostá euforie, jás od lidí, troubení, klakson. Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Nova, dnes s Emou Smetana. Ano, jsou to poslední televizní noviny tohoto týdne, dnes tedy se mnou a já jsem ráda, že jste s námi. Dobrý večer. Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Nova, dnes s Lucií Borhyovou a Rejem Korantengem. Příjemný dobrý večer. Jak jsme vám včera slíbili, vítáme vás dnes z našeho nového studia. Dobrý večer. I v novém začneme nejprve stručným přehledem. Je 19:30. Začínají televizní noviny s Kristýnou Kloubkovou a Martinem Pouvou. A i v pátek 5.5. vám přejeme krásný večer a začneme stručným přehledem. 2 ústavní žaloby na zrušení mimořádné kvóty. Opoziční hnutí ANO podalo ústavní stížnost kvůli zákonu zpomalujícímu růst.